Čau děcka, chcete tady drinky zdarma? Jo. Jo, chcete? Jo. Tak pojďte. To bylo jednoduchý. Kam je vede? Tady tohle je jako vytrženo z kontextu, vypadá velmi špatně. Tady je ten černý nějak moc, ale... Počkej, wow, what the fuck? Ne, to je vytrženo z kontextu. Tak jsem si koupil varnu na cukrovou vatu. Jo, jenom na cukrovou vatu. Vezmete takhle modrý prášek a ne, Bigge, není to ten modrý prášek, na který ty myslíš. Proč furt používá tohle posranou fotku? A já si stejně myslím, že nám Pokec neříká úplně pravdu. Pokaždý, co já otevřu, kámo, Instagram Reels, tak tam mám věci, které kdybych streamoval na Twitchi, tak bych instantně dostal ban. Myslím si, že Bigge se mnou teďkon souhlasí. Čej, já nevím, o čem mluví, já nevím, o čem mluví. Hledáš nějaké teplé kalhoty na zimu, ale i tak v tom, co jsi doteď objednávala, ti mrzne zadek? Tršubu. Teda ne, to není na tu slečnu, teda to se mi tady vyskočilo, ne! Ježišmarja, já dostanu cancel, to je GG.